Dobrý den, vážení přátelé, jsem Lord Paulus, vítejte na další návštěvě mého města, mé říše a mého impéria, i když, jak vidíte, jsme zase na africkém kontinentu. Takže zatímco v našich městech, říších a impériích probíhá podzimní vonavá pečící událost, vojska a jednotky Lorda Pauluse jsou tady, aby se podívali na provincii, která se jmenuje Esan Evu. Asi se to tak čte. Vládcem téhleté provincie je zase princezna Nadějka Omorhen. To znamená ta samá, které jsme už jaksi sebrali provincii Omogba. Takže teď se chystáme na tuhletu další provincii, na Esan Evu. A já mám takovou představu, že bych ji zkusil uchvátit zejména leteckými údery, to znamená mými útočními helikoptérami. Jinak vidíte, že mezi tím probíhá průzkum tady té další provincie, což je tedy pravděpodobně Egypt. Tam jsem skutečně zvědav, kdo bude vládcem a čím se nám postaví, ale o tom v nějakém dalším videu, to dneska není na pořadu dne. Dneska jsou prosím pěkně na pořadu dne pět oblastí provincie Esan Evu a na ty my se podíváme a přestože mi někdo, nebudu jmenovat, psal, že proniká do oblasti jenom Sralobotka, tak já tam teda proniknu, protože šetříme naše síly samozřejmě. Takže takhle to vypadá, co tady teda máme. V armádě první vlny je antimateriálový ostřelováč, mobilní jednotky a satelitní navaděče a v té druhé vlně tam je to trošku, nevím, možná jednodušší, zase antimateriální ostřelovači, tu jsou dvě rakety balistické a jedno protiletadlové vozidlo. Takže pojďme se na to podívat. A co já si teda na tuhletu oblast vezmu, já jsem vlastně říkal, že tam dáme ty vrtulníky, teď si jenom nejsem jistý, jestli jich mám tolik, abych tím pokryl celou tu jako armádu, ale jo, mám jich dost. A uděláme pokus, přátelé, zkusíme to zase formou automatické bitvy. Jak to dopadne? Tak, pojď. Oni si ani neškrtli, ale jako vůbec si neškrtli. Tak dáme ještě jednu automatickou bitvu. Tak tady trošičku poškrábali tenhle ten vrtulník. Dobře, takže máme první oblast za sebou. Jdeme dál. Opravdu jsem si myslela, že jsi dobrý člověk. Jak jsem se mohla tak zmýlit? Jo, holka, to nevím. Ale spletla ses. Já jsem Lord Paulus. Takže pronikneme zase. Sralbotka pronikne. A co teď? Tak teď to zkusíme asi taky. Tak nějak narychlo. Schválně, jak to dopadne, jo? Takže útok. Fik. Automat. Tak tady tu mi teda poškrábal hodně, ale třeba to přežije. No. Tak. A jsou tady první ztráty, přátelé. První vrtulník je dole, tak to samozřejmě zamrzí, ale stává se, takové věci se stávají. Dobře, ale dvě oblasti máme vyřešené, tak teď už to dáme ručně, ať je nějaká, nevím, jestli legrace, ale ať si trošku taky zabojujeme, takže dáme tam čerstvé vrtulníčky a co nás tady čeká, jsou tady satelitní navaděče, je tady antimateriálový ostřelovač a MW mobilní jednotka a tady jsou ostřelovači, raketa a protiletadlové vozidlo. Tak, teď to dáme ručně. Ruční práce bude. A v rámci ruční práce, co? Nejdřív mi teda musí naskočit to bojiště. Aha, už je to tady. Takže v rámci ruční práce jdem rovnou na ně. Takže první dáme toho antimateriálového odstřelovače. To je taková potvora. To byl taková potvora. Papa. Ano. Tak, teďka tu mobilní jednotku trošku počochníme. Dobře. Škoda, myslel jsem, že to bude z jedné vody na čisto. Nebude.
A teď tady jsou ty satelitní navaděči, což je taková věc, kterou jsem jako úplně nepochopil, takže zatím se nějak moc nevytáhla v těch předchozích bitvách, ale to není až tak důležité. Tak teď asi teda dostanu trošku nějaký drobný škrábanečky, protože no, dobře, dva drobné škrábanečky tady toho vrtulníku a to je tak asi všechno, co chtěla tahleta armáda udělat a zkusíme teda teďka další partu. Tak, tady to bude asi trošku horší, protože tady máme jedno protiletadlové vozidlo, které nám samozřejmě způsobí určité škody zpětným útokem nebo zpětnou palbou, bohužel, tak nedá se nic dělat a nebylo to nic hroznýho. Takže, nashledanou a podíváme se na ty antimateriály. No. Dobře, takže tady máme dalšího a ještě tady. Ta raketa je pro mě prakticky úplně neškodná, protože raketa samozřejmě nemůže střílet po leteckých jednotkách, takže ta raketa je v podstatě odsouzena k zániku, aniž by si picla. Jo, tak to máme tady. Hele, hysterka. Tak to je hezký. To je pěkný. Dobře, takže máme, přátelé, třetí oblast téhleté provincie a směle jdeme dál. A hele, tady je, ajajaj, tady je neviditelný tančík, přátelé. Tak ten nemám rád. Nemám rád neviditelné tanky. Tady už není. Takže ten bude trošku zlobit, neviditelný tank. To je hotová věc, ale snad se s ním nějakým způsobem vypořádáme. Zatím nechci měnit složení své útočné armády, nechám tam ty vrtulníky, maximálně ten jeden, trošku jsou dva trošku poškrábaný, ale tak to necháme. Tak a jdem na to. Tak musíme hlídat, jestli neviditelný tank náhodou nepřestane být neviditelný, což jsem v jednom z předchozích bojů přehlédl. Dobře, takže dáme nejdřív tohle. Tak, tohle. No, tady sejmeme tuhle tu mrchu, ale ona ještě drží. Tak, tady dáme jednoho antimateriála. Tak, naschle. No a teď tam teda začíná být ten problém s tím neviditelným tankem. Tak tu raketu můžeme samozřejmě také smazat z poruchu zemského, i když teda nám žádnou škodu nepřivodí. A teď to začíná být zajímavý, protože tady to bude asi trošku bolet, ale ten neviditelný tank nejdřív se musí pro mě stát, jak si dostat se do mého dostřelu, což se teďka právě stalo. Takže pošleme tam tenhle vrtulník a co on mu udělá? No, on ho docela jako pokousal. To jsem myslel, že bude trošku lepší. Tak, jdeme na další bitvu. Tady si musíme hlídat tenhle ten trošku poškozený vrtulník. Dobře. Jdeme na to. No. A jdem na to. Tady je to tankové vznášedlo, což nebudeme nějak teďka se z toho příliš kácet. Tak, výborně, jedna věc. Tadyhle nevím, ten vrtulník radši nechám vzadu zatím, protože ten by mohl zbytečně přijít k úhoně. No. Jo. Tak, jdeme dál. Pěkně. Tak, teďka tady je tenhle ten satelitní navaděč, který, jak jsem říkal, jsem úplně nepochopil jeho smysl. Tak, zdálo se mi to, nebo ten to znášedl celkem ten vrtulník jako pomuchlalo. To už se bohužel nedovím. A máme to z krku a jdeme tedy dál, svištíme dál.
No a je před námi, přátelé, poslední oblast téhleté provincie, kde tedy máme zase tyhle ty věci, se kterými si umíme poradit, pronikáme. A v druhé vlně, aha, zase tady jeden ten neviditelný tank, ale už jsme zjistili, že to není nic jaksi nezvladatelného, jen teda udělám to, že tyhle ty dva poškrábené vrtulníky nahradím čerstvými nepoškozenými stroji. Takže mám tam tři, které jsou trošku škrábnuté a to nebude žádný problém. Tak, princezna Nadějko Omorhen, je mi to asi líto, nechci ještě teda volat hop, dokud jsem nepřeskočil, ale vážně se obávám, že přijdeš o další provincii ve prospěch Lorda Pauluse. Je mi to líto, vím, že jsi mi věřila, ale jaksi pokrok nezastavíš, holka. Tak. Tak je pravda, že teda přesto, že jsou to jednotky nového nebo dalšího věku, další epochy, tak tedy nejsou až tak úplně extrémně silné. Teď teda trošičku zazlobily tyhle ty, ale myslím si, že to je tak asi všechno, co zvládli udělat. Jo. Tak, jdeme na další bitvu. Tady si musím dát pozor na ten jeden poškrábaný vrtulník, aby ho nějak nepoškrábali jsme víc. Tak, co tadyhle ty potvory ošklivý? Ne, tak já jsem se bál, že zaútočí právě na tenhle, na tenhle poraněný vrtulník, ale není tomu tak. Dobře, takže druhá půjde do šrotu. Už je tam. Tak, jednoho antimateriálního odstřelovače pošleme taky do věčných lovišť. Tak, a teď je tady tedy tohle, ta raketa. Ty rakety si chudáci ani nevystřelili a šli pryč. Tak, dobře, teď se mi teda zřejmě ten tank přiblíží na dostřel, zatím ne. Zatím stále ne, teď už ano, takže šup na něj. Zdar. A poslední rána téhle bitvy o provincii je za námi. Takže přátelé, vyhráli jsme tady zboží z budoucnosti. Přiznám se, že to zboží ani neumím úplně pojmenovat, co to všechno je, protože to nemám ještě úplně načtený, ale v každém případě je to fajn. Takže provincie je tvá, to zní skvěle. To zní více než skvěle. No a moji průzkumníci musí tady teď prozkoumat a probádat tuhletu provincii na severovýchodě Afriky, což tedy bude zřejmě Egypt. Takže se můžete společně se mnou těšit, kdo bude vládcem Egypta, který se nám postaví, s čím se nám postaví, s jakými jednotkami a vůbec celkově, jak bude boj o tuhletu poslední, asi tedy pravděpodobně poslední z provincii z severní Afriky, jak bude probíhat. Přátelé, já si myslím, že máme splněno, dobili jsme tedy další, v pořadí už třetí provincii, která se jmenuje Esan Evu. Takže pokud se vám tohleto video a tohleten postup líbily, určitě dejte like. Pokud snad ještě neodebíráte kanál Lorda Pauluse, budu rád, když si ťuknete na odběr. A přátelé, bude to všechno. Díky, že jste se dívali. Loučí se s vámi z Afriky Lord Paulus a mějte se pěkně.